Duše má zůstala osamělá, prokletí samoty. Spát mi nedá a hvězdy daleké. V černé noci Pán Bůh mě opustil bez pomoci. Že lidé jsou dobří, se srdce mé v zoufalství dovolá. Hvězdy jsou daleké, v černé noci Pán Bůh mě opustil bez pomoci. Sama jsem, proč kdo to ví, v lese tam dva vlci hladoví. Sama jsem, proč kdo to ví, jedeš? Sero má jediná, vždy ti ta stolička, co na ní pořád sedíš, k zadku přiroste. Nemůžeš pořád jenom jíst a zase jenom jíst. A proč? Chutná mi. Musíš se vdát. Chlapci z vesnice brouzdají kolem. Co když se zakoukají do Maruši? Co pak budeme dělat? Je přece nevlastní. Nic jí tu nepatří. Já vím, že je nevlastní. Že nám tu zbyla po mé muži z prvního manželství. Ať má pokoj na nebesích, když už si umřel. Ale ví-li to ještě někdo jiný? A klukům, těm je to jedno, to spíš hospodářům. No, tak vidíš. Pozvala jsem na námluvy Jeňka ze starostova domu. To je pěkný chlapík. Však vidím, že už jde. Měla by ses trochu vyšňořit, udělat dojem. Ty máš, mámo, nápady? Že tě plácnu. Jeník, Maruška, že jsem to nevěděla. Co jsi nevěděla? Dobrý den přeju, něco hledáte? Jo, hledám, ženicha. Tak já už jsem se rozhodl. Líbí se mi vaše starší dcera Maruška. Tu si vezmu za ženu. Já už jí dlouho pozoruju. Je hezká, milá, pracovitá. Tu mi tatík určitě schválí. A co takhle holenka? Ne, já chci Marušku. A mějte se tu pěkně. To jsme dopadli. Nechce mě.
co s tím naděláme? Ale musí! Maruši se zbavíme a Jeník bude náš. Marušo, kde jsi pořád? Dobytek si napojila? Ano. Slepicím si nasypala? Ano, a sníh ze dvora jsem odmetala. Dobře, moje drahá dcera Holena dostala chuť na jahody. Tedy alou do lesa a jahody přines. Jahody? Jahody? Vždyť je leden, zima. V červnu je ráda přinesu. Tak ty budeš ještě odmlouvat. Vezmi košíček a ať už tě tu nevidím. A bez jahod se neukazuj. Dobře jsem to vymyslela. Buď Maruša v lese zmrzne, nebo se bude bát vrátit se bez jahod. Kdo se tady bude starat o hospodářství? No Jeník. A nejes pořád. Vždyť ti ta stolička, co na ní sedíš, k zadku přiroste. Zima není naše tvoje vina, nerozumíš vládě roku, málo moudrých mnoho kroku, krátký pohled za oponu, umožníme málo komu, bez nás běhu času není, ovlivníme zapomnění. Dobří pánové, nechejte mě u vás ohřát, je mi moc zima. Jen přistup blíže a ohřej se. Jsme 12 měsíců, kteří vládnou roku. Já jsem leden. Já jsem... Maruška, vím. A zlá macecha tě vyhnala, abys pro její vlastní dceru Holenu přinesla jahody. Nevěří, že se vrátíš. Proč? Aby si Jeník nemohl namlouvat tebe a zbyla pro něj Holena. Já neboha. To mi nedovolíme. Bratříčku Červne, usedni na vladařský trůn a udělej na tomto paloučku na chvíli léto. Udělám to pro Marušku rád. Za mé vlády jaro se snoubí s létem a ptáci na fletničky hrají. Já jmenuji se Červen. Už louky rozkvétají. Ať na ono místě v krátkém čase a nakrátko zavládne léto. Neváhej, Maruško, a rychle sbírej. Děkuji vám, hodní pánové. Nikdy na vás nezapomenu. Bratře ledne, vracím ti vládu. Maruško, rychle chvátej domů. Je zima. Cero, ty nemáš rozum. Proč jen pořád jíš? Vždyť ti ta židle k zadku přiroste. Maruša nejde a už asi nepřijde. Dobře jsem to vymyslela.
Co tomu říkáš, holeno? No, co bych měla říkat? Maruša nepřijde a Jeník je náš. Co z toho? Bude svatba přece. A kdo? S kým? No přece ty s Jeníkem. Nikdo nejde, Maruša už se nevrátí. Jak mámo myslíš? Dobrý večer. Tady nesu ty jahody. Maruša. A jahody, jak voní. Ty, pověz. Kdo pak ti je dal? Natrhala jsem je. Jen mlč. Teď v zimě? Povídej. Šla jsem do lesa a z lesa nahoru za vesnicí. A co dál? Víte přece, že z hory stále stoupá dým, že tam proto nikdo nechodí. Mně byla zima a tak jsem se chtěla trošku ohřát. No dobře, a co jahody? Na vrcholku té hory byl oheň. O jahodách mluv. A kolem ohně na kamenných trůnech 12 mužů sedělo. Nelži! 12 měsíců to bylo. Leden mě pozval, ať se ohřeju, a předal svou moc červnu. Ty nás houpáš! A červen pak způsobil, že z paloučku sešel sníh, objevila se tráva, na níž jahody vykvetly a v plody uzrály. A to jsou oni. A to byli oni. A to byli oni. Říkáš, 12 měsíců? Přesně tak, 12. Říkáš leden a červen? Ano, leden a červen. Dobře, běž znovu na tu horu. Holeně se zachtělo červených jablek. Čeho, matko? Červených jablek se ti zachtělo. A ty neváhej a bez jablek se nevracej. Je tam zima, jablka přece dozrávají až v září. Dost možná, že uzrají už teď. Tak hybaj, ať už si tu z jablky. Já neboha, hlavně, aby nebyla červavá. Teď se přesvědčíme, zda nám nelhala. Ať už se vrátí z jablky, nebo se nevrátí vůbec, prospěch bude náš. Dobře jsem to vymyslela. Jo, dobře. Maruško, kde jsi? Vrať se domů. Já ti nenechám ublížit. Maruško, ozvi se. Pojď dál, Maruško, a ohřej se trochu. Vždyť já vládnu a to musí být přece zima. Já vím, pane ledne. Macecha s holenou tě zase posílají. Nedají si říci, že... Že jablka, a to ani červená, v lednu neuzrají. Jak to víte, pane ledne? My víme.
víme všechno, nebo téměř všechno. Vládu nad rokem si postupně předáváme, mnoho věcí se dozvídáme. To tak musí být, že je to pravda, bratři? Tak to jistě je správné. Ale co já si mohu s jablky počít? Nic se neboj, my nedovolíme, aby ti někdo ublížil. Jsi přece hodná, milá a pracovitá. Že je to tak, bratři? I jablka ti dáme. Budou tři. Proč tři? Neptej se příliš, všechno sama uhlídáš. Bratřičku Září, předávám ti vládu, abys na té jabloni, co pod horou stojí, svou moc ukázal. Děkuji ti, bratře Ledne. Udělám to pro Marušku rád. Já ještě nemám moudrost stáří. S tou, bratr Leden, kráčí světem. Já jmenuji se Září. To u mne podzim setkává se s létem. A ten strom, co u něho stojím, se zazelená, kvítky obalí a tři jablka z nich v krátkém čase pak dozrají. Musí být červená. A ať jsou pěkná, červená. Maruško, teď nastav zástěru a chytej. Vracím ti vládu, bratře Ledne. Děkuji vám, vzácní pánové. Jablka jsou opravdu nádherná. Jsou. Teď, Maruško, domů pospíchej. Určitě macechu s holenou překvapíš. Dobře jim popiš cestu sem nahoru. Proč pak? Osudu bránit nemůžeš a buď pamětlivá mých slov. V domku pak žij spokojeně a šťastně i s Jeníkem. Je to hodný hoch. Nerozumím vám. To v této chvíli nemusíš. A už pospíchej, je přece zima, ať jablka nenamrznou a ať Jeník dlouho nečeká. Děkuji vám, vzácní pánové. A někdy nás přijď navštívit, Maruško. I s Jeníkem. To nedobře činíš, holenko, že stále jen jíš a jíš. Vždy ti ta stolička k zadku přiroste. Ty, matko, nedokážeš mluvit o ničem jiném. Mám hlad? Však až přijde Maruša, něco ti upeče. Přijde? Přece jsi, matko, říkala, že už nepřijde, že buď zmrzne, a nebo se tě bude bát, když jablka nepřinese. Však já vím, jsem z toho celá popletená. Jablka nepřinese, to jsem si jistá, a červená už vůbec ne. Proč Maruša ťuká? Dej, pambu, dobrý večír. Je, dej, Jeníku, co pak nám neseš? Holena tě ráda vidí. Přišel jsem si pro Marušku. Špatně s ní zacházíte. Včera večer jsem jí zahlédl v lese, ale ztratila se mi.
A to já nevím, kam šla. Viď, holeno. Na jahody. Mlč ty, hloupá. Pro vtipy jsem si k vám nepřišel. Maruška neměla kožíšek. Jen tak v košili šla. Ale co já mohu dělat, když mladého člověka nějaká hloupost napadne? A kde je Maruška teď? Co já vím? Na jabkách. Mlč ty, hloupá. Tak, a teď už toho mám dost. Jestli se Marušce něco stane, řeknu to starostovi, tedy svému otci. A ten už si to s vámi vyřídí. Po Marušce se podívám, nemůže být daleko. Hlubokými závěmi by přece neprošla. Ty jsi tomu dala, co když Maruška nepřijde? Přece to chceš. Ale co uděláme se starostou, když se bude ptát? A na Jeníka můžeme už sotva pomyslet. Dobrý večír. No to je dobře, že už jsi tady. Bála jsem se o tebe. Bála? No, bála. To je divné. Proč by to mělo být divné? Jsi přece moje dcera, i když nevlastní. Neseš jablka? Nesu. Ukaž. Opravdu, červená. A jak voní. Proč máš jen tři? Že bychom každá měla mít jen jedno? Snad. Já chci všechna. Proč bych se měla právě s tebou dělit? Kde jsi k ním přišla? To bylo stejné jako s jahodami. Tam na té hoře za vesnicí, co stále stoupá dým. Tam kolem ohně na kamenných trůnech 12 mužů sedí. 12 měsíců. Leden mě pozval k ohni a pak předal svou vládu měsíci září. Ten pak učinil, že ze stromu, který stál pod horou, záhy sešel sníh, objevily se zelené lístky a bílé květy a z nich tři jablka uzrála. A tady je máte. A proč jen tři? Oni řekli, že mají být jenom tři. To jsou ale dětkové skoupí, nanicovatí a hamižní. A taky lakomí. Právě. Ale tak to nenecháme. Nenechej, nenechej. Nenecháme. Holeno, vstávej, jdem na tu horu a tam jim ukážeme, kolik jablek potřebujeme. Ale proč, mámo? Jdi tam sama. No tak mlč a vstávej už. Co to s tebou je? Copak jsem to neříkala? Máš židli k zadku přirostlou. Ale co? Ta se ti bude při cestě nahoru docela dobře hodit. Holeno, jdem. Už jdu, mámo. Měli byste si vzít kožichy. Je tam zima. Zima není naše tvoje vina, nerozumíš vládě roku, málo moudrých mnoho kroku, krátký pohled za oponu, umožníme málo komu, bez nás běhu času není, ovlivníme zapomnění. Tak už dost vy staří blázni, což nevidíte, že tu jsme? Že tu jsme? Nic nepochopili, bratři. Řekneme jim to ještě jednou. Co rok každý z nás drží krok, drží zráž. Jaro, léto, pod
zim, zima není naše tvoje vina. Nerozumíš vládě roku, málo moudrých mnoho kroku. Krátký pohled za oponu, umožníme málo komu. To snad není holeno pravda. Ti dětkové se nám vysmívají. Asi jo? Bratři měsíci ještě nepochopili. Jaro, léto, podzim, zima není naše tvoje vina. Nerozumíš vládě roku, málo moudrých mnoho kroku. Krátký pohled za oponu, umožníme málo komu. Pro jablka jsme přišli, pro červená jablka, když jste Maruši dali jenom 3. Nepochopili a už nikdy nepochopí. Dětkové, ne abyste ještě zpívali. To my už nebudeme. Tak pro jablka jste přišli, pro červená jablka. Ty přece uzrávají v září. A ta 3, co Maruška přinesla, byla pro každou z vás. Jak to? Pro každou. Pro tebe, holeno, matku a Marušku. On mne zná? Už toho mám dost. Dejte jablka a my půjdem. Jak s nimi naložíte? S holenou je sníme. Nepochopili a nepochopí. Jsou to zlé ženy, bratře ledne. Kouska citu nemají. Píchy ale na rozdávání. Však se Marušce něco naubližovali. Mámo, půjdem domů. To zrovna. Jablka nemáme. Také je nedostanete, protože si je nezasloužíte. Bratře ledne, ukaž svou moc. Ukaž jim svou sílu. Nech se stane, co se musí stát. Zim, zima není naše tvoje vina. Nerozumíš vládě roku, málo moudrých mnoho kroku. Krátký pohled za oponu, umožníme málo komu. Krá, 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 krá. Je to zvláštní. Na měsíční hoře tolik kouře a tolik ohně. A macecha s holenou nikdy. Aby se jim tak něco stalo. Tolik sněhu a oni si ani kožichy nevzali. Co si jen tady sama počnu? Že lidé jsou dobří, ne, nevěřím. S pocitem samoty schoulím se u dveří cizího příbytku, ale ne domova, koho se srdce mé v zoufalství dovolá. Hvězdy jsou daleké, v černé noci Pán Bůh mě opustil. Bez pomoci sama jsem, proč kdo to ví? V lese tam dva vlci hladoví, sama jsem, proč kdo to ví? V lese tam dva vlci hladoví. Maruško, neplakej, vše se změní. Jsem totiž bohatý, ty jsi mé jmění. Pozvu tě do dveří nového domova, to mne se srdce tvé zoufalství dovolá.
na vlky hladové, navždy už zapomeň, má láska k tobě zažehla pochodeň. Vidíš ty hvězdy, vidíš ty hvězdy, dneska v noci Pán Bůh nás nenechá bez pomoci. Můj Janku. Maruško.